Já to nechci. Na výšku. Ať já už ho tady... Já to dám... A... Jaký komentář mám zítra dát na Facebook? Já mám Joško. Hele, jaký mám dát Facebook komentář? Do těch jdem jako. Tvé Lukášek sáty byly jak dělaný. Tak se si to tam jde. Čau holky. Pocahontas. Hele, máme tady 2 Pocahontas. Až ty trenérky by mohly mít, vy. Pocahontas. Tady má nějakou mikču potom. Hele, já bych mu koupila ponožky a malýho. Hele, Sinčo, já bych mu... A malýho patamata. Hele, a zítra to jde na YouTube, jako. Toho malýho patamata. Tady toho mini. Budeme větší dárek než Kozína. Hele, ale jako... Zítra jste na YouTube. Opovaž se, než že to pošleš do stahova. Ale to tričko. Stahovák. Sinčo, to zelený tričko. To je pro Lukáši do práce, jak dělají. Ne, to by to být na zahradu. A nebo kravatu. Hele, vy jste docela dobře kontrastní. Jakože black and white. Black and white. No ale ty jsi oblíkal Míšo špatně, já jsem mi to říkal, že se máš přelíknout. A proč zás? No, protože neladíš vůbec. Kdo dneska diktuje? No, Síma, samozřejmě.